Nazdar. Tak. Kasanova vleska na fasu. Přátelé, já jsem několem vylez. Šerka udělala kafe, přinesla mi ho. Kamarádi, tak jsem vydal s váma jednu expresní kafe a... Trošičku si popovídám. Jelikož jsem nemocnej a... No antibiotika, prostě léčím se. Tak teďko moc ven nechodím, spíš vůbec. A jsem vůbec rád, že nějak jako funguju. Ano, protože jsme chytit něco jiného, než bolesti zad. Ty běží furt. Ovšem, ještě k tomu jsem chytit nějakou... Ký moribundus. No, nicméně k tomu moribundusu. Já teďkom, přátelé, nechodím moc ven, takže vlastně používám záběry ještě předtím, než mi sehmula moje... Moribundusová nemoc. Tím pádem jste tam měli tramvaj trojku. Teďko vám ještě přijdou dvě videa ze záznamu, což znamená, jedno už pracovávám přes 14 dní, a dá-li pán Bůh, tak by mohl vyjít někdy během týdne, by mohl vyjít, je takový hodně složitý. A k tomu videu, co vyjde, tak k tomu, až se uzdravím, ještě přijde jedno video, abychom si vysvětlili vlastně problematiku. Ale teď přijde video opravdu ještě z Plzně, zase Pícha Plzně, kde budeme probíhat víc míst, ale budou mít jedno společné. A to je vlastně, co vám tomu jako můžu říct. Víc prozazovat nebudu, protože je tady strašně kopíráků, kteří by to mohli zneužít, využít a opravdu, když něco vymyslím, tak to nedávám nějakému hospody za korunu 20, ale opravdu si to chci zpracovat sám. Takže to je tuto. Nicméně léčím se, potím se, vyležuju se a teď jsem na chvíličku vylez a říkám, tak udělám video. Já jsem strašně šťastný, že se vám ty videa líbí. Že to někam pokračuje dál. Vemte si, že už nás je 980, je za ještě 20 a je tady, ano, je tady tisícovka. Což je strašný závazek. Hodně z vás říká, že ty jsi jako nestreamoval. Za A, není dobře, za B, na to nebyl čas. Nicméně videa poběží nějak, takže zatím ještě jsou v zásobě. Dokonce jsou tam videa ještě z dubna, z letošního roku, z října. A ty taky ještě musím zpracovat, takže já teď ležím postavy a stříhám videa. Takže kamarádi, aspoň vidíte, že to je takový jednoduchý, nicméně takový malý vložík, takže to neberte jako něco, jako že bych se vás takhle chtěl odbejt. To není pravda, to prostě je realita. Jsem jenom ze kolem baráku. Takže, přátelé, vy se mějte moc hezky, já se s vámi budu loučit, dám si jeden dobrý kavčo. Výborně, merch běží, že byste chtěl merch běží, je na hlavně odkazu na kanále. Takže si kupujte merče a fungujte. To ty ještě nedáváte, jdete odběr, like, zvoneček. Tady je taky obér, ano kliše, ale jsem tam důležitý. A to je pro dnešek všechno, přátelé. Mějte se moc hezky, já se s váma loučím. Ahoj, Juky. Čau.